Tak a máme tady vedoucího hostujícího týmu Martina Vlčka. Ahoj Martine, jak se vyvíjelo utkání, jestli bylo dle vašich představ, co bys vypichl nějaký moment? Tak vyvíjelo se z počátku velmi dobře, první třetinu jsme zahráli, myslím si, to, co jsme chtěli. Pak bohužel jsme přestali plnit pokyny, odevzdávali jsme balonky a Slovan dobýval naši bránu. A takový rozhodující je, si myslím, že využívání našich přesilovek rozhodlo, že jsme dali góly. Super, děkuji moc. A se daří. Taky, máme tady nejlepšího hráče utkání Petrovic, Romana Oboráka. Ahoj Romane, jak se ti dneska hrálo a jak jsi spokojen se svým výkonem? Tak bylo znát, že jsme nehráli vlastně pomalu rok, takže jsme se určitě těšili. Zápas docela dobrý. A co se týká mě, tak asi spokojen. Co bys řekl, že bylo rozhodující v tomhle utkání? Jak, proč jste zvítězili? Proč si myslíš, v čem byl ten zásadní rozdíl? Tak myslím si, že určitě přesilovky, které jsme využili 100%. Dobrá obrana, dobré bloky, obětavost a tak. Dobře. Děkuju. Děkuju moc. Ať se daří. Díky. A máme tady trenéra domácího Slovanu, Michala Douse. Ahoj Michale. Ahoj tebe. Prosím tě, proč se nepodařilo zvítězit v dnešním utkání? Co si myslíš, že byly zásadní rozdíly? Proč, nebo důvody toho, proč jsme nevyhráli? Začnu jednodušší variantou, prvních 10 minut zápasu. Tam si myslím, že jsme měli dobré tempo, měli jsme tam dobré šance, nedali jsme z toho nic, pak jsme dostali jeden laciný gól, druhý a už jsme byli v takovém začarovaném kruhu. Pak už se to těžko dohánělo, ale jako obecně, když to vemu z globálu, tak prostě soupeř byl lepší, byl chytřejší na hřišti, počkal si na svoje šance. My jsme byli nedůrazní, v osobních soubojích poměrně i nekvalitní pomalí, takže máme materiál do další práce. Dobrá, děkuji ti. Tak. A máme tady nejlepšího hráče domácích Havířova, Matěj Erbse. Ahoj Matěj. Čau. Co rozhodlo dnešní utkání a jak bys ohodnotil svůj výkon? Přeskočím výkon všech, tragický, nikdo nevyčníval, absolutní katastrofa. Příčina dnešní prohry, přístup k tréninkům, celkově nasazení, pohyb, nic nebylo dobře. A se svým výkonem? Nejsem spokojený vůbec, nejsem spokojený. Dobrá, děkuju. Díky, taky.